Dobrý den ze studia v Hradci Králové. Věznice v České republice se potýkají s nedostatkem dozorců. Nejvíc jich schází v nejtěžších nápravných zařízeních, jako je věznice Valdice, kde si v současné době odpikává trest skoro 1100 odsouzených, z toho kolem 600 v režimu se zvýšenou ostrahou. Dozorců tam ale mají o pětinu méně, než by bylo potřeba. Kyslé, vychovateli. A ještě jsou na nástěnce. Valdická věznice patří k největším nápravným zařízením u nás. V 10-hektarovém areálu pracuje včetně civilních profesí na 400 lidí. Věznice by přitom potřebovala dalších 100. Nejvíc chybějí ti, kteří jsou s vězni denně v kontaktu. David Holubec pracuje ve Valdické věznici 20 let. Původně elektrikář, nastoupil do služebního poměru hned po vojně. Jedna z věcí, která byla rozhodující pro vstup do tohle zaměstnání, byla i možnost dodělání vzdělání. Že jsem neměl jsem maturitu. Dnes plní coby člen eskortní skupiny jedny z nejtěžších úkolů. S odsouzenými vyjíždí za brány vězení do nemocnic nebo k soudům. Jsou to mladí psychopati, kteří se prostě potřebují jenom projet z viditelnice. Je to v podstatě neustále být na pozoru a hlavně nesmíme dopustit, aby se stalo někomu něco venku. Služba s pevnou pracovní dobou, ale poslední měsíce se stále častějšími přesčasy. Týkají se i dozorce Tomáše Veverky, který je uvnitř vězení s odsouzenými téměř nepřetržitě. Nejtěžší výběr, co je v republice, tak je tady. A s nima pracujete a bohužel musíte čekat i to napadení. Skvělá fyzička, psychická odolnost, nadhled. V této práci obstojí díky spokojenému osobnímu životu, sportu nebo koníčkům. Nemyslí si vždy, že našli práci na celý život, ale teď ji dělají s maximálním nasazením. Já to tvá beru jako výzvu. Když už něco dělám, tak to chci dělat na té nejvyšší úrovni, což tady v té věznici prostě je. Ve Valdicích natáčela kolegyně Věra Hofmanová. Pěkný den, Věro. Jak vážná je tedy ve Valdické věznici situace s nedostatkem dozorců a co je její příčinou? Situace ve Valdické věznici opravdu vážná je, protože k současným zhruba 400 zaměstnancům chybí asi 100 dalších a potřebnou práci už nelze vykonávat bez trvalých přesčasů. Nových zaměstnanců přitom s přirozenými odchody do důchodu spíš ubývá, než přibývá. Podle vedení věznice je příčin současného stavu hned několik. V první řadě je to nástupní plat pro tuto službu dozorce, který v současné době činí 23 tisíc hrubého. Věznice se sice snaží kompenzovat tu částku různými benefity a zaměstnaneckými výhodami, ale přesto ty peníze nejsou pro spoustu jinak schopných lidí zajímavé a o tuto práci nestojí. Druhou stránkou jsou potom nároky, které vězeňská služba na pozici dozorce klade. V prvé řadě, kromě čistého trestního rejstříku, to musí být dobrá fyzická kondice a tady už podle informací vězeňské služby také není situace taková, jako bývala třeba před 20 lety, kdy mladá generace obecně byla v lepší fyzické kondici a nebyla potřeba tak náročná příprava pro ně, aby těmi fyzickými testy prošly. No a samostatnou kapitolou jsou také psychologické testy, které jsou nezbytnou součástí přijímacího řízení pro službu dozorce. A tady podle vedení Valdické věznice uspěje každý 10. až 12. adept o tuto práci. V letošním roce zahájila Valdická věznice přijímací řízení s celkem 48 uchazeči o služební poměr dozorce. Nakonec uspělo a přijato bylo pouze 5 lidí. Ti, kteří uspějí, přitom pracují s lidmi mnohdy opravdu hrubého zrna. Jsou to lidé dlouhodobě trestaní, průměrná délka pobytu ve Valdické věznici je 14,5 roku. Takže to je další příčina, která odrazuje jinak schopné lidi o tuto práci a právě nepomáhá ani 100-tisícový náborový příspěvek. Jsem přesvědčený, že je potřeba zvyšovat platy zaměstnanců, pokud máme udržet tu laťku, tak jak je dneska nastavená. Musí zaměstnanci vykonávat takzvaný přesčas, jinak bychom tady tu problematiku nezvládli. Samozřejmě za ten přesčas je zaplaceno, ale dneska už jsme v takové fázi, že ti naši zaměstnanci nechcou jít na ten přesčas, i když ho budou mít zaplacený, protože jsou unavení, jsou přetížení a těch úkolů je spoustu.
A Věro, řekni prosím ještě, liší se nějak situace ve Valdicích od jiných věznic, ve kterých je mírnější režim? Jak je tomu s nedostatkem pracovníků, například v Pardubicích? Také v Pardubicích jsou potřeba noví zaměstnanci, jak do civilních profesí, jako jsou třeba pedagogové nebo sociální pracovníci, tak také dozorci do služebního poměru. Těch by tu potřebovali nejméně 20. Nejsou ale podstav tak markantně, jako například ve Valdicích, proto nemohou uplatnit ten 100 tisícový náborový příspěvek. Nedostatek lidí tu je podobný jako jiných věznicích, právě proto, že je stejný ten nástupní plat dozorce, což je 23 tisíc hrubého. A také přísné vstupní nároky na tuto pozici. Ve Pardubicích potvrzují statistiku z Valdic, že skutečně pouze každý 10. až 12. adept o pozici dozorce skutečně uspěje. V pardubické věznici je teď necelých 800 odsouzených. Věznice funguje v režimu středního stupně zabezpečení. Je to režim s ostrahou, s dozorem. Aby navýšili potřebné kapacity, soustředí se pardubická věznice hlavně na spolupráci s okolními úřady práce. Věro, děkujeme. A teď několik čísel, která se týkají odsouzených. V České republice je ve všech věznicích dohromady přes 22 tisíc vězňů. Zvýšenou ostrahu potřebuje 984 z nich. Doživotně odsouzených je aktuálně 45. Ve výkonu trestu je přes 1600 žen a 80 mladistvých. Svoje tresty si v Česku odpykává i 1785 cizinců. Ve služebním poměru teď pracuje u vězeňské služby 7 tisíc lidí. Takzvaných občanských zaměstnanců mají věznice 4110. Volných pracovních pozic nabízí v současné době vězeňská služba víc než 1000. Z toho 610 je do služebního poměru a 458 zaměstnaneckých. Před rokem opustil rýnovickou věznici po udělení prezidentské milosti doživotně odsouzený vrah Jiří Kajínek. Jaká je personální situace v zařízení hlídajícím i osoby, které spáchaly nejtěžší delikty, už řekne redaktorka Alena Pospíšilová. Dobrý den. Věznice Rýnovice v Jablonci nad Nisou má k dispozici 259 pracovních míst. V současné době věznici schází 18 příslušníků vězeňské služby, dva vychovatelé a zubní a praktický lékař. Nedostatek pracovníků se tu projevuje na úkor přesčasové práce příslušníků. Někteří z nich mají od počátku roku i 80 hodin přesčasů, což má vliv podle vedení věznice na jejich rodinný život a způsobuje to také velkou psychickou zátěž. Právě díky pracím přes čas se ale nedostatek zaměstnanců na chodu věznice ani na denním režimu vězňů nijak neprojevuje. I tady samozřejmě dostanou noví zaměstnanci náborový příspěvek, a to ve výši 100 000 korun. Díky tomu věznice zaznamenala větší zájem o vstup do služebního poměru, ale více než polovina zájemců nesplňovala jednu ze základních podmínek pro přijetí, tedy středoškolské vzdělání s maturitou. Někteří uchazeči také nesplnili podmínky psychologického posouzení osobnosti. Dalším problémem, proč se nedaří zaplnit volná místa ve věznici, je podle vedení také široká nabídka jiných pracovních míst v regionu, která práci ve věznici konkurují. A já už teďka ve studiu vítám psychologa a soudního znalce Jana Laška. Dobrý den. Dobrý den. Pane docente, mluvíme tady o náročnosti povolání dozorce. Dá se nějak paušalizovat chování odsouzených ve výkonu trestu? No v zásadě ne, protože to záleží na tom, za co ten člověk je potrestán, ale u těch těžších případů jsou to většinou lidé, kteří nejsou schopni ani ochotni dodržovat jakákoliv pravidla. A ti, kteří potom s nimi pracují ve věznicích, naopak představují živé sochy těch pravidel. To znamená, že oni proti nim různě intrikují různými způsoby, je i mohou napadat. A chovají se tam například jako dav ti odsouzení? Je to výjimečné, ale pokud by tam byla davová scéna, tak si myslím, že bude velmi emotivní a velmi bouřlivá. A co je vůbec vede k těm projevům násilí? Jednak jsou na to zvyklí, jednak si neumí se žádnou zátěží, včetně toho dodržovat vězeňská pravidla rady, a obvykle reagují bouřlivě, to znamená agresí na toho nejbližšího, koho mají při ruce. A dá se říct, jestli je možné takové lidi socializovat, aby se chovali líp? Je to romantická, optimistická představa, ale obávám se, že je to velmi málo pravděpodobně, zvláště pokud jsou starší. A co tedy s nimi vězeňská služba může dělat? No, samozřejmě mají svůj poměrně podrobný program práce s nimi a ta diskuse už se vede asi 100 let o tom, jestli to je převýchova nebo jenom represe.
a většinou už se spíše přikláníme k tomu, že ten represivní prvek musí trošičku převládat, ale samozřejmě pokud se povede někoho polepšit, tak je to jenom dobře. Já vám prozatím děkuji. A ve vysílání je s námi v tuto chvíli Petra Kučerová, mluvčí generálního ředitelství vězeňské služby České republiky. Dobrý den. Dobrý den. Paní Kučerová, některé věznice aktuálně hlásí značný nedostatek dozorců a členů eskortních skupin, například Valdice. Jakým způsobem oslovuje vězeňská služba České republiky potenciální zájemce o služební poměr, případně civilní profese o pracovní poměr? Jak je vážná situace? Tak samozřejmě, že se snažíme v rámci nějakého náboru či řekněme personálního marketingu oslovit potenciální zájemce o práci ve vězeňské službě. Ty cesty jsou téměř standardní jako ve všech jiných institucích. Snažíme se inzerovat, natáčíme teď nové náborové video, oslovujeme studenty škol, které mají tématiku nebo které jsou zaměřené na studium s tématikou na bezpečnostní sbory. Snažíme se zkrátka najít veškeré možné cesty k tomu, abychom zaujali zájemce o práci ve vězeňské službě. Samozřejmě ta situace je vážná. Vězeňská služba v současné době zaměstnává 11 000 lidí a zhruba z tohoto počtu nám chybí kolem 600 příslušníků. Vy v současné době navyšujete náborové příspěvky. Kolik tedy teď činí a platí stejná suma pro nové dozorce napříč věznicemi v celém Česku? Tak ten náborový příspěvek dle toho, jak ho schválila vláda, je až do výše 150 tisíc korun. Samozřejmě se týká těch příslušníků, kteří nastupují do věznic, kde je velký nedostatek příslušníků a tím je i ta jeho výše odstupňovaná. Znamená to tedy, že pokud někdo nastoupí do věznice, kde je, řekněme, plný stav nebo není ta situace tak kritická, tak tam ten náborový příspěvek nepřísluší. Naopak ve věznicích, kde ten stav je kritický, což jsou například pražské věznice, kde zhruba chybí v obou věznicích, jak tedy na Pankráci, tak na Praze Ruzyni, přes 100 lidí, tak tam ten náborový příspěvek je v plné výši. A nástupní plat dozorce se podle dostupných informací pohybuje kolem 23 tisíc hrubého. Podniká generální ředitelství vězeňské služby nějaké kroky k navýšení platů těchto lidí? Tak samozřejmě generální ředitel vězeňské služby České republiky je prakticky neustále v kontaktu nejenom s ministrem spravedlnosti, ale informuje i politiky o situaci ve vězeňské službě. Myslím si, že ta situace není špatná jenom u nás, ale týká se to i ostatních bezpečnostních sborů, takže je potřeba, aby o tom i politické špičky byly informovány. Říká Petra Kučerová, mluvčí generálního ředitelství vězeňské služby České republiky. Děkuji, že jste si udělala čas. Naschledanou. Naschledanou. Jak už jsme říkali, věznice se snaží získat budoucí zaměstnance také pomocí náborů na středních školách. Cílí na specializované obory, které se prioritně věnují bezpečnostním službám. Na těsném kontaktu s praxí přitom vydělají i sami školy. V první etapě musíte tu stopu zařadit do vzorce, kde tu máme například v tomto prostoru. Daktyloskopie, stejně jako právo, přehled o zbraních i sebeobrana. Pro tyhle studenty běžná součást výuky. Už ve 14 se rozhodli pro práci u bezpečnostních složek. Tento obor se studuje dost často na základě příkladů z rodin, kdy prostě tatínek je u policie, maminka je vězeňská psycholožka. Ukázky práce policie, armády ani vězeňské služby nejsou nic výjimečného. Všichni odborní učitelé jsou vlastně bývalí příslušníci různých bezpečnostních složek, takže vlastně všichni mají někde nějaké vlastně známé. Taťka byl třeba voják, tak se mi líbil ten zapojení do bezpečnostních složek. Hlavně oni vám i řeknou, jak to všechno doopravdy je, že nesmí nic rozhodit. Takže jsem se jako tak sama v hlavě říkala a mám na to. I přes prvotní zájem učitelé vědí, že velká zodpovědnost v přímé službě nakonec řadu mladých odradí. Spojení s praxí je přesto důležité, protože bourá mýty a pro školu představuje nenahraditelnou zpětnou vazbu. Pro většinu oborů, které na škole učíme, neexistují učebnice pro odborné předměty, protože prostě těch oborů je v republice tak málo, že to nikdo nevytvoří, nikdo nevydá. Takže my bez kontaktu s praxí bychom taky mohli učit něco, co prostě už v reálu je úplně nepoužitelné.
A další otázka už je opět na mého hosta, psychologa a soudního znalce Jana Laška. Z vašeho pohledu, jaký člověk se může ucházet o práci dozorce? Jaké povahy musí být, jak silná osobnost? Jsou to poměrně přísná pravidla, která tam psychologové uplatňují, aby vybrali ty, kteří jsou schopni tuhle tu službu zvládat. Měl by to být člověk v podstatě zralý, který je schopen zvládat své emoce, zvládat svoje reakce na zátěžové stavy, protože to rozhodně není práce poklidná, stereotypní, kde by šli v půl druhé odpoledne domů. To není, je to směnný provoz, je to provoz v podstatě v uzavřeném prostředí a se specifickými lidmi, kteří většinou mají pocit, že jsou tam nevinně. A co dozorce může očekávat? Jaké chování, na to se má připravit? Především provokace. Potom i tu situaci, kdy ho nebudou brát vážně, kdy se mu budou i po straně různě posmívat a podobně. Čili tady to, čemu říkáme frustrační tolerance, by měla u těchto lidí být poměrně velmi vysoká a vyžaduje se. A dá se určitá asertivita a odolnost naučit? Dá se to naučit. To znamená jak? Samozřejmě tréninkem, nemyslím zrovna nějakou terapii, ale rozhodně je to záležitost skutečně jaksi vycvičit se v tom, umět si udržet odstup, umět si udržet nadhled. Přitom ti lidé jsou svázáni obrovským množstvím předpisů a pravidel, která musí dodržovat a druhá strana nemusí. Čili i tohleto pro některé je určitou zátěží právě, protože i ten vnitřní řád je poměrně pevný. Je to v podstatě hierarchická struktura jako na vojně. Čili jsou tam rozkazující a poslouchající, čili to není jenom otázka bezprostřední práce s těmi vězni, ale i toho vnitřku toho kolektivu lidí, kteří spolupracují. A mentální vyčerpání jistě vyžaduje určitou kompenzaci, nějaké duševní zdraví. Jak by měli relaxovat takový lidé? Tam si myslím, že trošičku, jako bývá v těchto složkách, se to poněkud osobně podceňuje. Sypou na piva, ono to přejde. Myslím si, že by tam v tomto směru možná i stálo za to se jim více věnovat i po té odborné stránce a oni by na to museli přistoupit a museli by sami chtít. Já vám děkuji za návštěvu ve studiu. Hezký den. Naschledanou. Naschledanou. A nedostatku dozorců a dalších pracovníků v tuzemských věznicích se budou věnovat také události v regionech od 18 hodin na ČT1 i ČT24. Přeji vám příjemný zbytek dne.